Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme s Giant Cycle deckem. Stojí pouze 3,3 elixíru, což jsem na první pohled si říkal, že je úplná hloupost, že takhle levný deck nemůže fungovat s Giantem, ale zjevně funguje a zjevně je hodně dobrý. Takže máme tady Gianta, samozřejmě to je hlavní pušovací jednotka a budeme s ním dělat kombo právě s Mega Minionem, Minionama, nebo někdy i s Inferno Drakem, protože když ho použijeme třeba na jejich Gianta, tak potom se můžeme lehce s ním přesunout do counter útoku. Potom tady máme Minera a Poison proti Elixir Collectoru, nebo proti různým těm jednotkám Poison, když se tam střelíme proti Archerkám, Minionům, tak to všechno umře. A potom Gobliny, ty máme třeba proti Princovi, když půjde proti nám, tak můžeme ho lehce. Tak s ním můžeme lehce odvíct pozornost a to je tak asi všechno o tomhle deku. Máme tady ještě teda Zap, ale ten snad víte, jak funguje. Každopádně já ho dneska nebudu hrát na ledru, ale zahrajeme si ho v Grand Challenge. To, že už jsem dvakrát prohrál, to si nevšímejte, ale snad se nám dneska bude dařit líp, než když jsem to před chvíli dvakrát prohrál. Dobře, jdeme na to, jdeme do první bitvy a uvidíme, jak to půjde. Nemáme zrovna nejlepší starting hand, asi si počkáme na 10 elixíru a potom zakombíme Gianta s Mega Minionem na most a uvidíme, jak to půjde. OK, má Giant Skeletona. Přemýšlím, co tam přihodit, možná si počkáme. A možná tam přihodíme toho Inferno Draka, i když možná jsme si měli počkat, až přejde naši polovinu. Nevadí, Zap mu asi tolik nepomůže. Inferno Drak zabije Giant Skeletona, ale Executioner tam stále zůstane. Takže na to si musím dát pozor, to je docela dobrý counter na náš deck, protože jak můžete vidět, mám tady pouze gobliny a... A dám tady Minera na Executionera a Miniony na toho Hoga a já jsem to položil zrovna tak blbě, že ten Executioner zabil gobliny i Hoga. OK, tady to budeme muset zapnout, pokud nechceme dostat žádný damage. A zatím to nevypadá vůbec dobře. Nevadí. Doufejme, že to bude líp a hlavně jde o to, že máme, nebo měli bychom mít levnější deck než náš oponent, takže bychom se měli dostat průběžně do elixírové výhody a tím ho v podstatě zničit. Tak jo, já schválně zkusím tady dát jenom gobliny, což asi nebyl dobrý tah. Hodíme sem, musíme sem hodit toho Gianta. A ten Giant Skeleton bude dělat problémy. Dáme sem Minera, který bude tankovat pro toho Gianta, to jsem chtěl říct, jenomže on ho odtáhl tím tornádem. Dáme Mega Minion na Executionera, ale OK, něco jsme mu ubrali. Já to všechno zapnu. Mysnul jsem ty Spear Gobliny, ale nevadí, OK. Je to docela v pohodě. A je, hok jo. Zdá se, že on má elixírovou výhodu a ne já. Přesně je to opačně, než jsem říkal. No, uvidíme, jak to vyjde. Hlavně má to Executionera, což je pro mě obrovský problém. A chtěl by to pušnout druhou stranu, kde ho nemá. Takže jdeme na druhou stranu a jdeme ho rozbít na druhé straně, třeba to vyjde. Nahazíme tam všechno, úplně všechno. Tornádo snad nezabije všechno. Ježiši. Dáme tam velký damage, ale ta bomba od toho Giant Skeletona zabila naší naději na výhru. Myslím si to. Executioner mezi tím nám ubral obrovský damage na hlavní taverce a myslím si, že tady je jediná šance, jak můžeme vyhrát. Nějak se to tady zakombit. Dát sem Poison, pojď. Má ten Goblin Gang, pokud by se chytnul do toho Poisonu, tak by to bylo dobrý. Ale Inferno Drak se zaměřil. Pěkný, a my jsme teďka mohli být do velký výhodě, protože... Oh, tohle vypadá docela dobře najednou. Protože on si nechal projít toho Inferno Draka. A my tady budeme se bránit, ale nevadí, ale mezi tím ten Giant ubral obrovský damage, musíme tady dát Inferno Draka na Hoga, ale jeden Minor Poison push by to měl dodělat, uvidíme, jeden hit Gianta, prosím. Wow, tak tohle byl neuvěřitelný obrat, dámy a pánové. Tohle byla hodně zajímavá hra, hodně jsem to možná kazil, co já vím, nebudu s tímhle deckem moc hrát, ale nakonec to nějak fungovalo. A vyhráli jsme a máme teda 2-2. OK, není to nic moc, ale jdem do další bitvy a doufíme, že se nám bude dařit aspoň stejně tak dobře, jako tu předchozí. Tak jo, můžeme začít asi jednoduchým Miner Minion kombem.
což asi taky udělám. Takže jdem na to. Uvidíme, co proti tomu bude mít. On tady je připravený zap. A tohle bylo od něho docela dobrý, i když ta princeska možná zemře. Bohužel ne, já tady zkusím zapnout. Chtěl jsem zapnout i ty Spear Gobliny, což se mi bohužel nepovedlo, takže on dorovná ten damage, co jsme dali. A dá sem Goblin Barrels, tak tohle bylo dobrý. A freezol nám dokonce i toho Mega Miniona. Ten nám tohle rychle vrátil. Takže já se mu to pokusím vrátit taky. A to je právě výhoda tohoto deku. Máte vždycky, nebo měli byste mít elixirovou výhodu, protože právě je tak levnej. Takže zavneme tady to všechno. Dali jsme docela velký damage, ale vypadá to, že půjdeme proti nějakému lockbaitu. Což nevím, jak bude fungovat proti našemu deku. Ale tady ten deck nemá lock, takže možná to bude docela špatný, ale nevím. Ještě jsem proti lockbaitu tady s tím deckem nehrál, takže uvidíme, jak to dopadne. Tak jo. Dáme asi, to možná nebyla ta nejlepší volba. Protože on bude mít to Inferno, pokud má lockbait. A pokud ne, no tak jako dobrý pro nás. Dáme asi poison na všechno. Tohle bylo pěkný. Sice jsme nedali skoro žádný damage, ale poison nějaký damage dá. A dostáváme se do vedení v damage. Tak. Nesmíme ho nechat ani chvíli odpočinout. Dáme sem gobliny, minera. A připravíme si zap. A mysnul toho jednoho goblina, což ho bude stát dost velký damage. A myslím si, že zap a poison nám to už dodělá. I když mám takový pocit, že tato bitva se protáhne do overtimeu, protože si zničíme tady navzájem. No, tohle jsem pokazil. Já jsem čekal tu princesku na mostě. Ale nevadí. Tak jo. Zapneme tady to všechno. Zbývá nám 16 damage, ok. Na teverce 16 životů. Nadáváte mi v komentáři, že se to pořád pletu a on mysnul tu raketu. Wow, tohle bylo zajímavý. Goblini to snad dodělaj. Dá se, že ne, takže to musíme pojíznout. A dobrý, přehodil tady ten Goblin Gang, takže vyplatilo se to. Ok, musím ho nechat odpočinout vůbec, v žádném případě. Budeš muset defovat, kámo. To je náš plán. A dáme se mi gobliny. Všechno možný, ale on má ten hnusnej. Uvidíme. Goblin barrel. Bohužel. Takže nám ničí tu taverku přesně jak jsem předpovídal a jdeme do overtimeu a uvidíme, jak se povedem. Nesmíme toho Gianta dávat dozadu. Já mám tendenci to stále dělat, protože hraju ten deck, který je v podstatě beatdown. Normálně, a tady to chce ten poison, jenom že já ho nemám. Dobrý, pojď minere. On má ten hnusný lock na ty naše gobliny. A procycloval k další princesce. A pojď, Mega Minion by se mohl zaměřit, ale nestih to, nevadí. Dáme sem Gianta, Miniony na Goblin Barrel. Mega Minion, teď si toho tady děje opravdu hodně a já to vůbec nestíhám. Poison na princesku, raketuje naší taverku, nevadí. Teďka se tím vyplýtal hodně elixíru. Dáme sem gobliny, uvidíme, jestli má ten lock. A Mega Minion málem přežil, moje gobliny zabijí princesku, málem teda. A zapem jí dodělávám. Ok, já to nestíhám vůbec komentovat, protože tady se toho děje tolik, že to není možný. Ok, dáme Gianta, hezky na most. Miniony na to a on se nás tady snaží dodělat, což se mu možná podaří. To bude hodně těsný. 84! Pojď! Poison! Budeme se cyklovat k našemu loku, k jeho logu a vyhrál to. OK. Toto byla zajímavá bitva a musím říct, že ke konci jsem vůbec nestihl říkat, co se tam děje, protože bylo toho tam opravdu hodně a prohrál jsem Grand Challenge, OK, byla už špatně rozehrátá, takže nevadí. Otevřeme si tu čestku a já myslím, že si ji koupíme znova a uvidíme, jestli se dostaneme. Věc jsem malém koupil tu Touchdown Challenge, tu teďka nechci, to už jsem stihl taky prohrát. Nevadí, koupíme si znova tu Grand Challenge a jdem do další bitvy. A tentokrát by to snad mohlo vyjít, protože na začátku Grand Challenge jsou ty nejlehčí oponenti. Tak jo, začneme goblinama, ne Giantem a uvidíme, co proti tomu náš oponent bude mít. OK, má bety. A jo, tohle nevypadá úplně dobře, že tohle bude se zapnout, dobrý. Naštěstí jsme měli ten zap v rotaci, ale ne, on má raketu.
Že bychom šli naproti logbaitu asi těžko, když... Nevadí. Dobrý. Giant jde dopředu a on si vyplejtal hodně elixíru, přesně proto jsem viděl, že tady ten push dá nějaký ten damage, i když čekal bych víc. Ale měl ten Goblin Gang, takže budeme muset defovat goblinama. Spear goblini naštěstí přešli na naší stranu, takže ji Taverka zabije. A pěkný, je to zatím vyrovnaný. A uvidíme, jak se to vyvine. Tak jo, možná dáme Inferno Draka dozadu, ne. Oh, Miner, ale to asi nestihneme, co? Nestihli jsme to, bohužel. To musíme zapnout, takže hrajeme proti Mortaru, zajímavý. Připravíme si Poison. Možná jsem ho mohl prediktnout. Oh, Poison, dáme na ně. Na Minion Hordu a... Dobrý. Tak jo, musíme tady myslet, co tady udělat proti tomu Mortaru. Musíme si hlídat Gianta, aby jsme ho použili ve správnou chvíli a potom udělat to dobrý kombo. OK, takže začneme asi, dáme miniony dozadu. Musíme se šetřit hlavně ten elixír na toho Gianta. Tak jo. Dáme si sem tady Minera dozadu. A on pokládá defenzivní Mortar, vím, že má bety, ale máme na ně zap. Možná jsem ho měl použít ten Goblin Gang, ale kdo ví. OK, nějaký damage jsme dali. Možná ještě dáme, i když pochybuju. A on teďka bude mít připravený to kombo s Minerem, přesně tak. Ale ne, tohle vypadá špatně. Nevadí, dáme Gianta dopředu. A on má tu raketu. Přesně proto se nesnažím moc pushovat. Že ano. Tak jo. On má ten Goblin Gang hnusnej. A teďka má i tu Minion Hordu vlastně. Já jsem si proti ní vyplejtoval všechny country. Kurňa. Poison bude moc pozdě a... Tohle vypadá hodně bledě. No co, pokazil jsem to zase. Tak dáme sem Minera, Goblini, třeba to nějak otočíme, Poison, cokoliv. Ale i tak si myslím, že to nebude stačit, na to jsme to dodělali. Miner sice dal docela solidní damage, ale... jo. Projeli jsme to zase znovu. I proti nejtrapnějšímu hráči v Grand Challenge. Hej, co víte, třeba byl dobrý, podíváme se schválně na jeho staty a... schválně uvidíte, jak moc se mi můžete smát. Tady jsem nechtěl. Proti komu jsem bojoval, kolik má trofej? 4300, ok, tak to zase nebylo tak špatný, takže asi nebyl tak slabý. Dobře, mám se na co vymlouvat, aspoň. Jdeme do další bitvy a... Dáme Gianta zase na most, nebo začneme s goblinama. Začneme asi s goblinama, ať uvidíme, co má. A třeba nám ukáže jeho hlavní pušovací kombinaci. Má tady... Oh, má elixir kolektor, takže si sem dáme lehký kombo. Chtěl by to ještě poison, ale já na něho nemám moc elixíru. Dobrý, dáme ho tam. Ice Golem nezabije naše... Oh, on má hordu. Zap, rychle. A minioni umřeli, dali jsme mu docela velký damage a elixir kolektor je taky dole, ale teďka nám to tady koukám hodně oplácí a... Ajajajajaj. Oplatil nám to pěkně, krutě. Dobrý. Nevadí, Mega Minion má stále trochu života a já se toho pokusím trošku riskantně využít. Ani zapomoc teďka nepomůže, pokud by ho měl, ale dobrý. Dobře. Minera jsem si možná měl nechat, protože on má ten elixír kolektor. To je špatné. Co proti tomu budeme dělat? Asi budeme muset teďka pushovat s Giantem. Připravím si zap. Na tu jeho hordu, přesně tak. Hnusná horda. Dobrý, Giant by mohl dát aspoň dva hity. Jenom jeden, to je škoda. A já teďka budu muset ze zoufalosti dát Minera na ten jeho elixir kolektor a doufat, že on to nějak neudechuje. A čeká ho jinde, takže pěkný. Ice Golem si jen tak projde, i když nebude mu úplně k ničemu, protože má toho Hoga, že jo. Tak tyjo si já teďka budu se připravit. Ale on se nerozhodne proměnit to v kombo a... OK, tak jo. V tom případě to udělám já. I když možná to nebyla ta nejlepší rozhodnutí. Uvidíme.
On má 3 muškety. Cože? Au. Ne, to dobré bolet. Au. Dobrý, ještě pořád žijem. A musíme to zkusit nějak dodělat. Dostal se do obrovský elixir výhody díky tomu pumpu a já jsem to pokazil s těma minerama. To snad není pravda, dneska se mi vůbec pak nedaří, musíme minerem dodělat tady tu taverku, ale pak zase nebudeme mít nic proti tomuhle, on má fakt dobrý deck. Já mám jediný poison counter na všechno, na elixir kolektor, na hordu a i na muškety, potřebuju poison a nemůžu ho použít, že jo. Dobrý, si tam hodí ještě ty muškety, co znova. A ty sice nemá elixir, ale... OK, tohle zase nevyšlo. Dobře. Kolik to je? 0-2, že jo? Jo, 0-2. Dobře, poslední bitva. Dokážem vyhrát poslední bitvu, aspoň nějakou tady s tím deckem. Já fakt neříkám, že je špatný, myslím, že ho někdo hrál i na tom mistrovství světa v Clash Royale a docela se mu dařilo, ale prej mě se dneska dařit nebude. Možná jsem prostě blbej, možná nejsem typ hráče pro tady ten deck. Mám prostě asi málo zkušeností, nevadí. Začneme minerem a goblinama, uvidíme, co proti tomu bude mít. Přehodíme tam ještě miniony, zap dáme na všechno a vypadá to, že možná půjdeme proti dalšímu lockbaitu. Dobrý. Tak jo. Dáme si tady potom Mega Miniona na most proti té princesce, i když možná jí bude něčím bránit. Dobře, nestíhá to. A koukám, že jsme procyclili zase k minerovi. Takže to je pěkný a on má golema. OK, tak žádný lockbait, ale golem a koukám, že je v obrovský elixírový výhodě, protože viděli jste to. Položil golema, když já jsem měl asi 5 elixírů. OK, dáme sem gobliny. Aby pomohli trošku. Zapnul nám sice toho Inferno draka, takže golem dá nějaký ten damage, ale Knight by měl umřít. Zap asi nebudu používat. A teď právě je čas jít do toho protiútoku. Krásně to stihnem a teď by to mohlo být pěkně. On má ale Inferno. Golem s Infernem, no tak to je zajímavá kombinace, to jsem teda ještě neviděl. Musím říct. Ale zjevně mu to nějak funguje. Dobře, takže prohráváme, zase. Nevadí. Třeba to ještě otočíme. Nevzdávám se mý optimistický nálady dneska. A dáme Mega Minion dozadu. Co ještě tady můžeme udělat proti němu? Vím, že má Goblin Gang. Proti kterému můžeme dát ten Poison. Dáme Miner proti princesce. Poison predikneme proti Goblin Gangu a... Možná to je dobrý. A možná taky ne. Ok, nějaký damage jsme sice dali, ale není to vůbec to, co jsem si představoval. Ale musíme tady jít na nějaký counter push, i když asi ne, budeme muset defovat. Dobře, nevadí. Princeska by nám to zabila, takže dáme se minera, já jsem to trošku miskliknul. Nevadí, takže miner šel trošičku víc dozadu. Ale jeden goblin tam pushuje, wow. Dal nějaký damage a srovnáváme na docela... Jsme na tom podobně, ale já teďka tady plítám elixír jako větší idiot. A toto bude muset defovat za cenu našeho života. Poison na všechno. Dobrý, přehodil tam i princesku, což je superový pro nás. Dáme sem gobliny proti všemu. A teď je čas jít na těžký protiútok. Zdravě, co udělá proti tomuhle. Myslím si, že Inferno mu tolik nepomůže. Dáme sem zap na tohle všechno. A když si vyplýtal Inferno, tak si potom budeme moct tam dát kombo s Giantem. Což je přesně to, co chceme. Zatím mu neprocycloval znova. Ale procycloval bohužel k princesce. Dáme sem minera. On zase musí procyclovat, jako vážně. Ale jeden poison by to měl dodělat. No a panové, že bychom tohleto video zakončili výhrou. Yes. Tak jo, dáme pánové, Titan deck, nevím co o něm říct. Říkali, že je dobrý, ale mě to s ním moc nejde. Takže, asi je dobrý, jenom já jsem blbej.
To si myslím já. Každopádně určitě ho zkuste, pokud máte Inferno Draka, Minera, dvě legendary karty, jedna epic karta jenom, a podle mě může fungovat, pokud ho umíte hrát, což zjevně já neumím, prostě mi ten deck asi nesednul dneska. A splnili jsme nějaký quest, otevřít čestky, OK, dostali jsme hordu. Dobrý. Tak jo, já myslím si, že tohle bude konec pro dnešní video. Bohužel dneska se mi vůbec nedařilo, jak jste sami viděli. Prohrál jsem asi 5x v řadě. 2x jsem sice vyhrál, nebo 3x, já nevím, nepočítal jsem to. Pardon. A tohle teda bude konec dnešního videa. A doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak hoďte dole like, nebo můžete dát odběr. A taky nezapomeňte, že můžete hlasovat o to, jak na jakou kartu mám natočit, jak counterovat a používat. Každopádně toto bude opravdu všechno a uvidíme se někdy příště. Zatím čus!